Ahoj, tady je Seron, dneska se hrajeme TCL Mad Games. Jak dobře se známe? Myslím, že tak jako hezky ráno vstane. Vstávám 6 hodin ráno, Potom si jde dopoledne zasportovat podle mě. jdu ráno do posilovny, Potom si dá pestrý oběd. lehčí snídaníčka, hrávám hokej, některé dny chodím boxovat. Odpoledne se nějaký pořádný trénink do těla si myslím, nebo si dá golf. Někdy mám i večerní hokej, nebo odpolední fitko. A večer si dá jako takový doutníček u televize, podle mě tak se jako doma chilluje, jako má pohodičku. Myslím si, že UEFA půjde spát cca kolem 11 hodin. Nejpozději v 11 hodin se snažím být v posteli. Podle mě bylo strašně španělsky poslat do takových končin, že by to ten pán ani nechtěl. Poslal bych ho do Nejsi náhodou fotbalový balón. Já, že bych s tebou udělal totální kolotoč. Nedáme si spolu drink? Kotě jsem neříkal, jako bizonečko třeba. 45. 45. A to byla zákeřná otázka. Podle mě, že totálně přijel Messiho a byl na všech sociálních sítích, kde v tu chvíli podle mě mohl být, až hrál za Atletico. A že byl špičkový fotbalista český. Celá fotbalová kariéra, že jsem mohl projít veškeré země, ve kterých jsem působil a vyhrál jsem nějaké trofeje. Určitě ta vlastně fotbalová historie komplexně. No, Wi-Fi už je starý dědek, takže si myslím, že jako nějaký ten rok to bude. Podle mě jsem ještě ani nebyl na světě, když on už tady byl, takže podle mě už dost dlouho. No, to už je strašně dlouho. Asi teď to bude 3. rokem.